třeba jako i... Tak jo, dáme. No, takové ty botičky. Takové roztomilé. A můžeš jít ještě dopředu? Zkus teď obě ruce dolů, volně hodit. Aha. Jo, to je hezký, to je hezký. Se opřít třeba o tu zeď, půjde to tak, tak, tak nějak. Jo, to jako stará. Ale hezký, no, no jasně. Super. Jo, je ta, je, to je ona, to je ona. To je ona. Jo. To je taková grafika, ne? Takže honím a čekáme venku. Jestli nevzít ještě něco barevného, aby si z toho jakoby víc vystoupila. Krásný sluníčko. Víte, tady jsou ještě tlapičky, normálně Arnolda si představit. To se nechá a půl, to je to 3 roky. To je ono, to je ono. A před sebe... Sluníčka, dej to. Že by? Ne, vítřenku. No, vidíš. Tohle je zajímavý, sice tam je nějaký šklep. Naopak, to je dobře, když dáváš kluby.